Já vás srdečně zdravím, tady je Hračníš a vítám vás u věžby z Inkoustu. No a nebudu to zdržovat, otevřu si tady nádobku s Inkoustem a podíváme se, co se skrývá v budoucnosti. To, co vy můžete vidět, je odraz mikrofonu jenom pro vysvětlenou a připojenou kameru. A tady můžete vidět ještě odraz stěny. To jenom, abyste si tyto věci nevykládali jinak, než jsou. Já jenom čekám, až se ustálí bubliny, pokud ještě nějaká praskne. No, už ji máme pryč. Tak se podíváme, co tu máme pro tento týden. Nevím, chodíme pro tento týden, ale vlastně je to pro toto setkání. To, co jsem teď vlíval do Inkoustu, byly magické oleje. Můžete i vy vidět, jak prchá z hladiny vody. Má výraznou vůni. Můžete se mnou sledovat mizení odlesků. Mám tady prsteny, které použiju k věžbě. Cítím, že nemám používat ruce. Tak, to, co mi přijde zajímavé, je tady tato linie, nevím, jestli vy ji vidíte. Je to takový háček, který se stahuje do budoucnosti, ale který si právě ve svém háčku přitahuje to, co cítí jako nevyřešené. Týká se to mateřství, týká se to výživy. Je tady energie mateřského prsu, který dává život a který kojí. A to se tady takhle táhne do té budoucnosti, jako kdyby to bylo nějakým způsobem osudem vynucené. Mateřský prs můžeme vnímat jako hodně symbolickou záležitost. Je to nějaká výživa, primární výživa, kterou dostáváme. Zdá se mi poměrně prázdná ta věžba pro dnešní den. Možná se to ještě ozřejmí, z jakého důvodu.
Možná ještě přiliju jeden olej. Ne, tak ten nám vyčistil úplně zorné pole. Ten to vlastně úplně celé vyčistil. Jediné, co tady ještě je vidět, je jakási trojice. To je zajímavé, že tady máme trojici, která je i stejně tak jako inkoust otisknutá na ten prsten. Ještě bych použil. Svěcenou vodu. Tak zkusíme zahýbat prsteny. Když se začalo hovořit, když se začalo komunikovat, tak se sice rozhýbaly spodní vody, ale ta energie má tendenci jít nahoru, má tendenci odejít přes vzduch pryč. Tedy to vyčištění toho pole, které jsme předtím viděli, je vyčištěné pole po nějaké bouři. Může to být nějaká vnitřní bouře, ale zdá se, že se tu něco prodiskutovalo. Pravděpodobně ta trojice, o které jsem hovořil, tak nabrala v té komunikaci také svoji osobní sílu. A je zajímavé, že tady je vidět velká osoba, která se sklání k někomu malému. Ta velká osoba se sklání vyloženě až hlavou téměř k zemi. Takže to může být matka k batoleti, nebo člověk k psovi, nebo zkrátka člověk se potřebuje snížit ve své komunikaci k něčemu, co je menší. A zdá se, že se tadyhle vyčistí vzduch, i když mám pocit, že to směřuje do té minulosti. Jenom že se tu něco přetahuje, že tak, jak jsme předtím viděli, ten háček, který si tahne něco do budoucna, je jako kdybychom si něco zpracovali, jako kdybychom něco odevzdali, něco vyčistili a stejně si sebou ještě kousek tahneme a to se pročistí. Bude to hodně léčivé, máme tady prsten léčení a když se podíváme na něj, co se nám podaří zaléčit. Přebírám odpovědnost, stahuji to do svých útrob. A přebírám odpovědnost za to, co se děje. Tak, jako kdybych byl vysavač, stahuji všechny svoje hněvy, vzteky. Snažím se číst v těch obrazech tady, co se děje, ale ukazuje se tady na nějaké jednotlivé nevyřešené vztahy. Je tady jakási žena, která se blíží, připomíná mi trošičku meduzu. Pak je tu nějaká postava, která se ale vzdaluje. Tím, že se přibližuje, tak se vzdaluje. Čím víc kroků dělá směrem k vám, tak se rozpouští.
teď tady je vidět, že to, co se původně zaháčklo, tak teď ustupuje zase směrem do minulosti, tím, jak jsme tím zahýbali. A mění se to z šklebů vlastně ve smích, jakože kdyby jsme byli konfrontováni s nějakými svými nevědomými obsahy a teď nad námi ztratili moc. Ale stejně tady je pořád ten háček z budoucnosti. Co znamená, když to jenom shrnu, že to, co se odkrylo v téhleté věžbě z Ingoustu, je, že v budoucnu se vám teprve ukáže mechanismus, který způsobuje, že si do současné situace přetahujete nějaké věci z minula. Myslíte si, že vám pomůžou vhledy do minulosti a práce s minulostí, ale zakopaný pes je v budoucnosti. Tam se vám totiž rozkryje mechanismus, který působí na vás teď a tady a nemusí mít nutně nic společného s tou minulostí. Může to být něco spíš společného s nějakou kolektivní myslí nebo s kolektivním vnímáním. Je tam cítit přesah něčeho velmi komplikovaného. Takže ten vhled, který vy můžete získat, není rozhodně jednoduchý. Můžete získat vhled do nějakých složitých struktur, ale to neznamená, že tu strukturu přemůžete. Jenom pochopíte, že je zbytečné bojovat s větrnými mlýny a tím se vlastně sklidníte a tím získáte moudrost. Je tam i nějaká moudrost, která je spjatá s očistným pláčem. Vidím tady hlavu želvy, která pláče a stahuje se zpátky do minulosti. Takže někdy je klíčem očištění slzami a nikoliv pochopením na úrovni rozumu. Hodně tady cítím čištění srdce. To znamená i meridiány s ním spojené. Může tam být i pocit pichlání do uší a podobně. Hodně mi chodí levé ucho. A to je všechno. Tak jo, tak doufám, že bylo pro vás zajímavé se mnou trošičku nahlédnout do Inkoustu. Uvidíme, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a třeba se potkáme u této věžby příště znovu. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Machalová, Žaneta Šustr, Marlén Šulcová, Iveta a jednorázoví patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cicha, Jarmila Cerelová, Helena Duvková, Vladislava Ederová, Vendula Filařová, Martina Flídecký, Robert Grigorová, Vladislava Čandra, Gery Bansury, Kotašová, Bohdana Janošíková, Martina Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozéšová, Libuš Angová, Simona Ondráčková, Jana Pesatová, Petra Rezimová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdenka Svítící, Beruše Svorňová, Zdenka Vachulová, Jana Bedlichová, Hana Vlková, Petra Zouhar, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně. Thank you.